A je to tady, vážení přátelé, přijíždí plný autobus fanoušků SK Jolo 920, je to neuvěřitelné, autobus je narvaný až po vrchol a je to tady, fanoušci se derou ven, ale nejde jim to, snaží se prorvat a už je to tady, už jsou venku a už skandují, je to tady, je to neskutečný rachot. Jolo, pojďme do toho, hej, pojďme do toho, hej, pojďme do toho. Pojďme, Jolo, pojďme do toho, hej, pojďme do toho, hej, pojďme do toho. Hezké odpoledne, dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci svolané futsalovým týmem Jolo 920 ku příležitosti zítřejšího mimořádného zápasu. Hned na úvod bych chtěl podotknout, že si nemusíte zapisovat, protože veškeré informace, které se zde dozvíte, získáte v tiskové zprávě. Chtěl bych vám představit dnešní aktéry naší tiskové konference. Po mojí pravici Jakub Křenek, Adam Mezihorák a Jiří Kouřil. Chci zdůraznit, že zítřejší zápas s Dobého Šelmami se odkládá na 21.11.2012 z důvodu decimující marotky týmu. Místo toho se sehraje utkání s týmem Zelenáči. Já si myslím, že teď je prostor pro vaše dotazy. Jmenuji se Petr Martínek, jsem věrný fanoušek vašeho týmu a zároveň redaktor časopisu Mladých lesníků a myslivců. A chtěl bych se vás zeptat na otázku, pane Mezihoráku, co si myslíte o minulém zápase? Jestli jako věrný fanoušek, jak už jsem řekl, jsem ten zápas viděl a myslím si, že začátek vám hodně utekl. Doháněli jste to, ale bohužel se nepodařil závěr. Co si o tom myslíte? Tak minulý zápas si myslím, že byl hodně ovlivněn emocemi. Šlo to vidět jak na palubovce, tak na střídačce i v kabině. Všichni hráči chtěli hodně vyhrát, myslím, že to na našem manšaftu bylo vidět a jak říkám, dělali jsme pro to všechno, ale bohužel mě tam mrzí pár věcí, někteří hráči nebyli úplně korektní k nám, nebylo tam to fair play, to se mě moc nelíbilo, obzvláště pak Miroslav Leben, opravdu ty jeho zákroky byly až někdy za hranicí čestného fotbalu a jak říkám, to se mně prostě nelíbí, to do fotbalu nepatří. Tak já bych se ráda představila, jmenuji se Růžena Skočdopolová a jsem redaktorkou Blesku a ráda bych navázala opět na závěr zápasu. Chtěla bych se zeptat pana Křenka na jeho blikanec, jestli by nám ho mohl nějak okomentovat. Tak já bych se chtěl především omluvit za své nevhodné chování neboli za můj blikanec na konci zápasu. Způsobil jsem tím problémy nejen svojemu týmu, nejen sám sobě, ale také celému vedení, celé pověsti futsalové školní ligy. Celou záležitost jsem probral se svým manažerem a s vedením týmu. Jsem velice rád, že se to obešlo bez nějakých pokut nebo dalších problémů. A ještě bych chtěl velmi poděkovat disciplinárním komisařům za to, že mě nepotrestali na příští zápasy. To je asi všechno, co bych vám tomu řekl. A ještě bych se chtěl teda omluvit soupeři. Dobrý den, sklenář Marek z deníku Sport. Já mám otázku na Jiřího Kouřela. Byla tady informace na změnu soupeře středečního zápasu a chtěl bych se vás zeptat, co si o tom myslíte, jestli bude nějaká změna taktiky, jestli byste se k tomu nějak mohl vyjádřit. Tak já myslím, že změna soupeře tak těsně před zápasem nikdy nemůže být příjemná, ale tým Jolo 920 jde do každého zápasu na 100%. A tak jako tak půjdeme pro 3 body a taktiku měnit nebudeme, prostě nasázet co nejvíc gólů a vyhrát. Dobrý den, já jsem tady za organizátory školní futsalové ligy. Jak všichni víme, tak první zápas našeho druhého ročníku mezi Jolem 920 a Rákosníkama v závěru nedopadl tak, jak jsme asi všichni předpokládali, nebo jak jsme chtěli. I když to dopadlo tak, jak bylo, tak chování Jakuba Křenka bylo neomluvitelné, ale už se tady samozřejmě omluvil a disciplinární komise přijala jeho omluvu a nebude potrestán žádným způsobem, ale tady tato událost vyvodila změnu pravidel, že rozhodčí může po zápase dát stop na jeden zápas hráči za hrubé porušení pravidel, jako je například brutální faul nebo nadávky vůči rozhodčímu.
tady toto se bude teďka v každém zápase, bude možnost pro rozhodčího tady toto určit. Jinak žádné jiné postihy k tomuto incidentu nebudou. Děkuji. Dobrý den, hlásí se vám redaktorka Eva Mlčechová a máme tady zajímavou událost, která se zrovna stala. A požádám o tu Jelínka, lékaře týmu Jolo 910, aby nám o téhle události řekl víc. Tak, děkuji. Myslím si, že tohle je bezcharakterní vandalizace naší unikátní pozvánky. Myslím, že to nerozšířilo jen mě a doufám, že naši zuřivost využijeme ve prospěch našeho zítřejšího úspěchu. Děkuji. Dobrý den, zdraví vás redaktor 920 a jsme tady, aby jsme se zeptali fanoušků Jola, jak se na zítřejší zápas těší a jak se na něj připravují. Tak pojďme se podívat, co si o to myslí. Jsem tady u bufetu a zeptal jsem se na pár otázek. Tak, znáte futsalový tým Jolo 920? Ano, samozřejmě, že znám. A přijdete na zítřejší zápas? Ano, přijdu. A jak se na něj těšíte? Velmi se těším. Děkuji za rozhovor. Jsme tady u záchodku a jdeme hledat fanoušky Jola 920. Tak pojďte s námi. Dobrý den. Jste fanoušek Jolo 920? Ano, tak fanoušek tohoto klubu jsem. A přijdete na zítřejší zápas? Ano, přijdu, na zápas se připravuji, zatím jsem nechyběl na žádném zápase. A jak se na ně těšíte? Tak velmi se těším, všechny zápasy jsou velice vzrušující a napínavé, tak očekávám od tohoto zápasu maximum a doufám, že to bude dobrý fotbal. Děkuji vám za rozhovor. Pro televizi 920 Adam Mezihorák.